Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Milí přátelé, bratři a sestry, vítám vás na tradiční půlnoční bohoslužbě. Přicházíme uprostřed noci, abychom zažili, abychom do svého života nechali vstoupit světlo. Ten kontrast tmy, která je venku, a světlo, které jsme rozsvítili tady, to nás má vést k tomu, že tím světlem pro lidský život je Bůh, který se stává člověkem, který se k nám sklání. To chceme v této chvíli oslavovat tímto světlem, které je nestvořené a které touží přijít ke každému člověku a zaplašit všechny temnoty, tak tímto světlem se chceme při této bohoslužbě nechat prozářit. A tak vás všechny vítám, jsem rád, že jste přišli. A teď ve chvíli ticha snažme se vyjádřit určitou, každý sám u sebe, samozřejmě, určitou touhu po dobru, po tom, aby v našem životě bylo více světla než tmy, aby to Boží světlo náš život naplňovalo.